Věděli jste, že při natáčení třetího Bladea hlavní herec Wesley Snipes prakticky odmítal vůbec natáčet? Prý celou dobu vysedával ve svém přívěsu a celý den kouřil marihuanu. Bylo to kvůli neshodám s režisérem Davidem Goyerem a celým studiem, kterému prý dlužilo peníze a zakazovalo mu upravovat si scénář podle svého. Nakonec to skončilo tak, že v jednu chvíli začal Wesley Snipes režiséra na place škrtit. Ten si poté najal partu motorkářů z místního baru jako ochranku. Více zajímavých informací o problematických hercích najdete v našem novém YouTube videu na kanále Filmová sedmička.